Dneska bychom se měli bavit o tom, jak používat Lando, když nám základní recepty nestačí. Já se jmenuji Martin Klíma a jsem vývojářem Drupalu. Programuju už tak dlouho, že si ani nepamatuju, prostě kolik let to je, ale začal jsem někdy ve 13 a dal jsem si nějakou pauzičku, prostě, kdy mi někdo vysvětlil, že na to prostě nemám. A pak jsem se k tomu vrátil, protože jsem zjistil, že ten, co mi to řekl, tak byl prostě debil. Tak a teďka prostě jdeme na Lando. Lando je nástroj, který se nám v týmech osvědčil. Můžu říct, že po té první přednášce, kterou jsem tady měl o Landu, někdy možná před 2 lety, tak se mi podařilo nakazit touto myšlenkou už několik týmů, minimálně těch, co jsem s nimi měl možnost spolupracovat. A zjistil jsem, že se to tak jako docela dobře šíří a myslím si, že je to zasloužená, že to je zasloužená věc, protože Lando skutečně dokáže ulehčit vývojářům řadu úsilí a řadu starostí. Takže nejdřív pro ty z vás, kdo potřebujete nějaké úvody, tak k čemu to Lando je? Jenom v rychlosti, aby jsme nezdržovali a mohli jsme se dostat k tomu, co je podstatné. Je to open source, je to multiplatformní, funguje to na Windowsech. Samozřejmě dneska jsme zjistili, že Windowsy ano, ale desítky a ne Home. Funguje to na Linuxu, funguje to na Macu. Mám jenom od Macistů mám zpětnou vazbu, že ten Docker jim tam nefunguje úplně rychle, co se týká file systému. Nevím, v jaký fázi to teďka je, ale upozorňuji na to, že prostě ne vždycky to tam musí být radost. Ale není to záležitost Landa, je to spíš záležitost té Docker technologie. Souhlasíš, tak díky za potvrzení. Já jsem ty jabka zatím jako nepoužíval, takže nevím. Mně se tady líbí pár definic, které jsem si napsal, protože vlastně je v tom článku chci použít. Asi to jsem ještě neřekl, jaksi na mikrofon, takže začal jsem si připravovat přednášku o Landu v době, kdy se to Lando velmi intenzivně mění pod rukama. Takže může se stát, já věřím, že se to nestane, ale může se stát, že až tenhle tu přednášku někdo bude vidět v době, kdy kolegové nastřihají, tak už to třeba nebude platit. Ale věřím, že minimálně ti z vás, co si to přečtou potom na Drupal.cz, tak to ještě platit bude. Pojal jsem tohleto naší dnešní lekci ne jako prezentaci se slajdama, pojal jsem to rovnou jako článek na Drupal.cz, který tady okomentuju a nechám ho potom k dispozici na webu. Lando umožňuje nastavovat pro různé projekty různý prostředí. A to velmi rychle je umožňuje pouštět, snadno ovládat, bez stopy zničit. To je krása, prostě to se mi strašně líbí, protože nemusím si zadělat svůj počítač nebo respektive jeho prostředí plno softwarem, který nepotřebuju. Takže tím, že to je schovaný v těch kontejnerech a já to potom prostě zničím nevratně jaksi a úplně to zmizí, tak mi to dělá velkou radost, protože prostě to prostředí toho hostitelského počítače se udržuje zdraví. My, co jsme začali nebo dlouhou dobu vyvíjeli na prostředích, které tu možnost neměli, tak třeba já jsem asi tak 20 let vyvíjel ve Windows a po čase se mi stalo, že prostě jsem to musel celý přeinstalovávat, protože už tam toho bylo prostě moc. Velmi těžce jsem mohl přepínat na Windowsech třeba verze PHP, takže jsem velmi dlouho používal nějakou starou verzi PHP, u které jsem měl radost, že aspoň funguje a bál jsem se to prostě přeinstalovávat atd. Tady jsem si připravil, pro které z nás to Lando je, a mám tam prostě tyhle věty. Lando je pro ty z nás, kdo chceme vytvářet různá vývojová prostředí pro různé projekty. Asi všichni chápeme, prostě pracujeme na víc projektech, každý projekt jiný prostředí. Pro ty z nás, co chceme přenášet konfiguraci toho vývojového prostředí přes Git. Pro ty z nás, co potřebujeme opakovaně, nebo respektive automatizovat ty opakované a složité instalace, které jsou třeba, než se něco nakonfiguruje, než se nainstaluje třeba gulp nebo něco takového.
a hlavně vyhnout se masochismu z přímého používání dokru nebo docker compose. Já jsem uvedl tohleto slovo záměrně, protože prostě chápu, že někteří z nás to máme rádi. Prostě jsou mezi námi kolegové, kteří rádi používají a konfigurují docker. Já prostě je respektuju, ale já na to prostě nemám. Není to můj šálek kávy, prostě je to složitý, je to prostě mnoho desítek hodin učení a ne každý na to má. Stejně tak jako prostě na různý tyhle ty vymoženosti. Prostě. Takže proto je tam ten masochismus. A myslím si, že je úplně fajn mít nástroj, který všechny ten ty věci zjednodušuje. To znamená mít nástroj, který obalí celý ten Docker Compose ještě něčím, co je zjednodušující pro normální lidi. Tady jaký cíl toho Landa. Vývojáři stačí naklonovat Git repozitář, spustit Lando Start a během pár minut by měl mít všechno, co potřebuje pro lokální vývoj. Myslím si, že tohle se postupně daří. A minimálně v těch týmech, ve kterých jsem mohl pracovat, tak jsem zjistil, že to funguje. Co vy na to? Máte zkušenost s nějakou jinou? Kdo používáte Lando vlastně? Vy používáte Lando, Miro taky, vy ne. Tak, moje lekce se jmenuje Co dělat, když recept nestačí. Tak pojďme začít tím, co dělat, když recept stačí. Nejdřív, protože prostě, když začínáme vařit, tak je fajn, že máme recepty. Tady jenom uvádím některé vybrané recepty, které Lando dneska nabízí a co ten recept vlastně je. Je to přednastavená konfigurace, kdy vlastně takové ty různé věci, které byste museli nastavovat, máte obsažené v receptu. Vy vidíte jenom jednu řádku toho receptu a ono pod tím je prostě schováno řada těch operací. No a tady vlastně, dejme tomu, že máme chuť vyzkoušet si Drupal 8, takže vlastně co uděláme? Založíme si adresář, stačí Landu ukázat, podle jakého receptu má vařit a dodat ty údaje. Takže vlastně tady dodáváme údaje o tom receptu, tady dodáváme údaje o adresáři, kde má být ten document root, pak se to prostě celý uvaří a na konci je to hotový a stačí už jenom pustit Lando Start. Tak, tady je to vlastně vidět. Recept kromě toho, že obsahuje konfiguraci, tak obsahuje i užitečné příkazy. Tady jsem vytučnil ty, které patří k tomu receptu z Drupalu 8. Ty ostatní patří k Landu obecně a jsou vlastně součástí všech receptů. Takže tady vidíte, že vlastně to, co nám Lando dává jako Drupal vývojářům k dispozici, je právě příkaz pro export databáze, pro import databáze, velice užitečný a často to používáme. Potom příkaz pro spuštění Drupal konzole, která je tam automaticky nainstalovaná, příkaz pro spuštění Drushového příkazu, který je tam automaticky nainstalovaný, způsob, jak se dostat do MySQL a způsob, jak spustit PHP příkaz. Jsou tady nějaké novinky. Když jsme chtěli předtím pouštět třeba verbose mod, tak jsme museli dávat vždycky Lando start, --v. A teď už to funguje normálně, už se tam ty double pomlčky nedělají. To je vlastně ta novinka z release kandidátu číslo 2. No, takže když to prostě nahoře jsme upekli, dáme Lando start, tak máme hotový prostředí pro vývoj Drupal 8. Neříkám to tady nějak extra nadšeně, protože už je to normální, všichni to víme. Před těma 2 lety, když jsem to tady ukázal, tak jsme nevěřili vlastním očím, že to je vůbec možný a dostával jsem z publika jaksi otázky, jestli to vůbec jako není nějaká sranda, jestli to tady nemám nahraný, protože nikdo tenkrát nevěřil, že by něco takového bylo možné během několika sekund mít prostě puštěný vývojový prostředí pro Drupal, protože do té doby, jestli si vzpomenete, tak jsme to všichni instalovali ručně a velice, velice složitě. Composer zvlášť, PHPčko zvlášť, MySQL. Takže teďka přecházíme k tomu, že jdeme tunit recept. Recept tuníme, když chceme upéct něco jinak, nebo tam chceme něco navíc. A máme tyhle ty možnosti.
Za prvý přizpůsobit si už ten poskytovaný recept. Dejme tomu, že si chceme změnit něco v tom receptu na Drupal 8, pak se pohybujeme v sekci nebo v klíči config. Pokud chceme přidávat a konfigurovat další služby, jako třeba nějaký přílohy nebo mrkvový salát, tak používáme services. Pokud chceme definovat nové příkazy nebo nějaké jiné zjednodušující nástroje, které nám třeba spouštějí nějaké kombo příkazů, jako třeba, že bychom chtěli vynaleznout brčko nebo vidličku, tak používáme takzvaný tooling. A pokud chceme definovat akce pro jednotlivé fáze, tak jsou to ty eventy. A potom můžeme tedy ještě automatizovat příkazy, které se spouštějí jenom jednou, když se ten kontejner vyrábí. To se dělá v build. A pak taky můžeme definovat úplně vlastní služby na té nižší úrovni, na té úrovni Docker Compose, což tady přirovnávám k tomu, jako když si chceme vypěstovat vlastní mrkev do toho mrkového salátu. Takže zase, když to někdo chce, má možnost tam ten Docker Compose zaintegrovat, ale když někomu stačí standardní mrkev, kterou poskytuje ten recept, tak jsme toho ušetření. My vlastně v tuto chvíli, když jsme začali dělat to Lando init pro Drupal 8, tak ten Lando file vypadá takhle. Má 4 řádky a my vlastně se teďka budeme zabývat tím klíčem config a mám tady několik případů. Říkal jsem si, že nasimuluju takové nejčastější věci, které může vývojář potřebovat. Případ číslo 1 je, že potřebujeme nějakou specifickou verzi PHP. Jak se to dá udělat? Tak máme tady k tomu hned příklad a máme k tomu nějaký komentář. Příklad je důležitý vždycky nejvíc, takže PHP 2.7.0. Můžete napsat 7.1, 7.2. Musí to být něco, co podporuje to Lando, jinak to nefunguje. V tuto chvíli funguje, tuším, že 5.6, 7.0, 7.1, 7.2. Důležitá věc je, že 7.0 je třeba napsat v uvozovkách, protože zrovna předevčírem jsem si na to pěkně naběh, dal jsem tam 7.0 bez uvozovek, ten YAML parser z toho udělal 7, protože to zaokrouhlil a mě to řvalo, že takový image tam prostě není. Takže 7.1 můžete bez uvozovek, 7.0 vždycky s uvozovkama. Stejně tak můžete říct, že chcete definovat verzi MySQL, která je tam standardně, tuším, že 5.7. Můžu se mýlit, ale myslím si, že to tak je. Když chcete osmičku, napíšete to takhle. A potom si můžete vybrat i typ web serveru. Standardně je tam Apache a když chcete Nginx, tak ho tam prostě fouknete tady přes tuhle tu řádku. Co nesmíme zapomenout, je vždycky, když uděláte změnu v nějakém tom Lando fileu, tak spustit Lando Rebuild. Novinka od release kandidátu 2 je, že se pouští Lando Rebuild, protože Lando Restart prostě dělá jenom stop start a používá už nakešovaný Lando file. Nemění se tam nic. Případ číslo 2 je, když potřebujeme draž například 9 a ne 8, co tam vlastně standardně je, a že potřebujeme xdebug. Zase je to tentokrát strašně jednoduchý. Napíšeme pod to PHP ještě draž 2.9, xdebug 2.true a recept to zařídí za nás. Tak když tohle to uděláme, já jsem si tady napsal jenom pro kontrolu, když se to udělá, dá se Lando rebuild, pak dáte Lando draž version a vyjde vám prostě ta verze. Můžete si ověřit, že to skutečně funguje. A já, když jsem ten článek psal, tak jsem si to všechno zkoušel, takže můžu potvrdit, že v době psaní tohoto článku to fungovalo. Tady je taková zmínka vlastně, dokonce dneska shodou okolností se mě na to některý z mých úžasných kolegů ptali, a to je, jak to funguje, když máte draž součástí projektu v Composer.json. Takže
V takovém případě Lando bude používat ten draž, který máte v projektu, a bude úplně ignorovat tu řádku, kterou máte v tom Lando file. Případ číslo 3 popisuje situaci, kdy potřebujete nebo kdy chcete jinou databázi. Kdy třeba preferujete MariaDB nebo Postgres místo MySQL. Zase podívejte se na to, jak strašně jednoduchý to je. Změna v jednom řádku, napíšete database, dvojtečka, Postgres nebo MariaDB. Pod tím jsem napsal, jak to zkontrolovat. Vidíte, že vlastně stačí napsat Lando MySQL pomlčka V a vypíše vám to verzi toho databázového serveru. Případ číslo 4 je, když potřebujeme extra konfigurovat něco v PHP nebo v MySQL. Někdy se to stává. Dá se říct, že ne úplně často v poslední době, že bych třeba na Drupalu potřeboval změnit něco v PHP ini, se mi nestává. Ale když jsem třeba potřeboval Lando připravit pro nějaký starší projekt, tak jsem třeba potřeboval nastavit například takový ty open tags nebo něco takového, nebo si nejsem úplně jistý, ale prostě před nějakými 20 lety se nepsalo zobáček otazník PHP, ale napsal se jenom zobáček otazník a to platilo do doby, než někdo vymyslel XML. Ale v té době to normálně takhle fungovalo a je na to taková direktiva v PHP ini, která říká, jestli to PHP má takhle chápat nebo nemá. Takže na tohle je to třeba dobrý. Takže nejprve si tady ukážeme, to ještě malinko asi zvětším, jak se to dělá, když to takhle chceme mít. Zajímavý, v klíči config existuje další klíč config, takzvaný jaksi zanořený config. A v tom máte dvě možnosti, PHP a databáze. A vy vlastně řeknete, kde máte cestu ke konfigu. Samozřejmě ta cesta platí relativně k Lando fileu, takže vlastně od rootu vašeho projektu. Pod tím jsem připravil takovou malou ukázku, co by v tom PHP ini, v tom MIM mohlo být. Je to jenom spíš z důvodu, abych ukázal, jaká syntaxe se tam používá, než aby to bylo nějak praktický, protože Lando, když ho pustíte, tak máte prostě tady daleko lepší hodnoty. Máte memory limit na 1 GB, třeba máte postmax size, já nevím na kolika, třeba na 100 MB. Takže jenom jsem to chtěl ukázat, že vlastně stačí se podívat do PHP ini, jak to je, nebo do PHP info, a tam, jak máte ty variables, nebo tam máte vlastně ty direktivy, tak stačí kopírovat a dávat je do toho PHP ini. Ono se to vlastně zařadí do toho kontejneru. Vedle toho standardního PHP ini se prostě používají ty další, ty customizační, a tohle je to poslední, který se použije, takže je vlastně schopno přepsat všechny ty nastavení, které tam jsou předtím jakoby defaultně. Zkoušel jsem taky, jestli to funguje normálně přes jako Lando Start, a zjistil jsem, že ne, že to muselo, že taky musí se dát Lando Rebuild. Tak. Případ číslo 5 je, že potřebujeme při vývoji zachytávat e-maily. Častá věc, protože vyvíjíme Drupal posílá nějaké e-maily, my nechceme, aby ty e-maily odcházely někam do světa, zároveň, když prostě to pustíme standardně, tak ty e-maily vůbec nikam neodcházejí, protože nejsou vlastně nakonfigurovaný. Pak nám to vlastně hází chyby. A jak to udělat, je velice snadný a jednoduchý, protože vlastně přidáte další službu. Další služba znamená, že vám prostě na tu dockerovou loď obrovskou přibude prostě další ten kontejner a v tom je software, který sbírá maily. Vy nastavíte servis,
jeho jméno vlastně je Mailhawk. Ten type je Mailhawk, což je ten image. A vlastně řeknete jako hawk from, to znamená, odkud to má chytat ty maily, a vlastně řeknete název té hlavní služby. Vlastně v Landu funguje to tak, že v tom receptu vlastně se ten hlavní, ten server, kde vlastně vám běží to PHPčko, nebo kde vám běží ten Drupal, se jmenuje App Server, a tudíž se to hawk from App Server. Kdybyste tam těch serverů měli víc, tak to tam prostě napíšete, a kdyby třeba, já nevím, MySQL posílalo maily, tak tam napíšete, že ještě z MySQL třeba. Jakmile tohle to tam vlastně dáte, to, co bylo nahoře, tak potom, když pustíte Lando, tak vlastně Lando vám nabídne URL adresu, na kterou když kliknete, tak se dostanete do toho nastavení, respektive dostanete se do té virtuální mailové schránky, ve které uvidíte ty maily, které tam prostě ten váš systém posílá. Já, protože jsem to testoval jaksi bez funkčního Drupalu, jelikož jsem pořád měnil ty konfigurace, tak jsem si tam nechtěl jako dávat další Drupal, tak jsem to otestoval pouze přes příkaz vlastně Lando PHP, kde jsem spustil PHPčkovskou funkci mail, kde jsem tam prostě dal tohlensto a v tu chvíli se tam vlastně ten mail objevil. Je to velice rychlý, není třeba to snad ani refreshovat tu stránku. A hlavně to funguje i graficky. To znamená, pokud máte nastavený Drupal, takže vám posílá hezký maily i s logem a s nějakým tématem, tak na tom to můžete vyzkoušet, což je fajn. Jo, a ta adresa vlastně, to už jsem říkal. Případ číslo 6. Je libo PHP my admin. Často se stává, že lidi chtějí PHP my admin. To, co jsem vlastně u té databáze nedal, a není to ani součástí teďka tohle z toho článku, a musím si to zapamatovat a dát to tam, je možnost expouzovat nějaký port. To znamená vystavit ten port směrem ven z toho kontejneru, abyste se mohli připojit třeba nějakým MySQL klientem. Ať už třeba klientem, který je v PHP Stormu nebo něčím jiným, je to vždycky takový jako zase zvyková záležitost. Někdo má rád PHP my admin, někdo si tam prostě nahraje adminér a někdo rád používá třeba MySQL Workbench nebo prostě PHP Storm. Takže pokud jste fanoušci PHP my adminu, stačí vám předat další servis, který se prostě nějak pojmenuje, a je to typ PHP my admin a řeknete vlastně, na co se to má napojit. Database je vlastně název kontejneru, ve kterém je MySQL databáze, nebo ta vaše databáze, kterou tam máte. Pokud jste spíš fanoušci těch klientů, tak je třeba do definice databáze napsat, že vlastně chcete vystavit port a napsat jeho číslo, jak se má projevit prostě venku. Co je důležité v takové situaci, aby když pracujete na více projektech, tak aby pokud je spouštíte najednou, aby se vám nesnažili se nacpat do jednoho portu, protože pak to nefunguje. Křičí to a pláče. Tak, případ číslo 7 je, když děláme nějaký frontend a chceme tam mít Node a SAS a podobně, tak zase není to tak těžký. Jsou tam tyhle ty věci, ale je třeba k tomu ještě dát nějaký build, protože je tam třeba udělat nějaký NPM install a takovéhle věci. Musím se přiznat, že tu část jsem dělal ve vlaku, kde jsem neměl internet, a protože jsem to psal na paperu Dropboxovým, tak se mi to tam nenapsalo. A doplním to tam, než to budu publikovat na Drupal.cz, tak to tam dám. Ale už se chýlíme pomalu ke konci. A máme tady vlastně příklad číslo 8, a to je, když potřebujeme kompilovat SAS na CSS jenom v nějakém třeba starším projektu, co se mi stalo, je to asi měsíc, že jsem dostal projekt, který jsem měl jaksi oživit a rozchodit. Něco jsme na něm měli dovyvíjet, bylo to na Drupal 7, a zjistil jsem, že tam je všechno v SASu, ale že tam není žádný takovýto
package.json a takové ty věci, co znáte, když je tam jakoby Node a když je tam Gulp nebo Grunt. Nebylo tam nic, byl tam jenom nějaký jednoduchý YAML, který to měl nakonfigurovat a bylo to s kompasem. Přiznám se, že jsem jako vůbec si s tím skoro nevěděl rady, ale protože je vždycky velká radost mít kolem sebe prostě lidi, kteří jsou chytřejší než vy, nebo než já teda v tuto chvíli, tak můj kolega Jakub mi tady připravil takovouhle věc a ta prostě bravurně fungovala. Takže zase stačí přidat novou službu, nový servis typu Ruby, dát tam vlastně ten build, který vlastně udělá při startu toho kontejneru tu práci za vás, nainstaluje všechny ty srandičky a pak už se jenom přidá tooling, který řekne, když napíšeš Lando kompas, tak se prostě ten příkaz protlačí do toho kontejneru, který se jmenuje kompas a tam se prostě spustí. Takže když potom dáte Lando kompas watch, tak se prostě tady to takhle protlačí a nakonec se tam spustí nějaký kompas watch a ono to prostě hlídá, kompiluje a funguje. Takže je to pro mě třeba taková docela úleva, že někde, kde prostě potřebujete mít třeba na nějakým starým PHP projektu, máte tam SAS a nechcete lokálně mít nějakou koalu nebo nějaký jiný prostě software, který to prostě kompiluje do CSSka, takže se to dá udělat i přes ten Docker nebo přes Lando. Tak, poslední věc jsou behead testy. Myslel jsem si, že ještě stihnu behead testy vyzkoušet, ale bohužel už jsem to nestihnul. Takže jsem připravil jenom ukázku ze starého Landa, vlastně z toho, co byl RC1, na Drupal 7 mi to fungovalo vlastně v této podobě, kdy vlastně se nastaví všechny ty environmentální proměny a začnou fungovat behead testy. Je to prostě jako zajímavý, ale je to fakt, prostě to funguje. Takový ty klasický behead testy, kde nepotřebujete JavaScript, tak fungují jenom tady s tím nastavením. Pokud k tomu potřebujete ještě Chrome driver, tak tady vidíte moje zoufalé pokusy tady dělat různé věci, prostě, které se mi ne vždycky úplně dařily. A musím říct, že tady jsem nebyl úplně 100% úspěšný. A poté, co jsem tomu věnoval asi nějakých 6 hodin zoufalého snažení, tak jsem zjistil, že jediný, co jsem schopný dosáhnout, je, že tady s tím imidžem to prostě funguje. Nicméně ten image nepodporuje takovýto připojení přes VNCčko, do toho, že vlastně na to nevidím. Ale funguje to a dokáže to jakoby failovat, dokáže to ukázat, jestli to probíhá nebo ne. Takže tady ještě je nějaký prostor buď pro moje další snažení, anebo někdo chytřejší a zkušenější mi s tím pomůže, což bych byl rád. Takže buď mi to fungovalo přes Docker Run, že jsem pustil některý tady z těch zakomentovaných kontejnerů nebo těch imidžů a pak jsem se tam připojil přes VNCčko, ono to fungovalo, ale nedokázal jsem to spustit v Landu. A nebo jsem to spustil v Landu, ale nemohl jsem se k tomu připojit přes to VNCčko. Mám tady vlastně takový jakoby předzávěr, kterým bych to uzavřel. A to je myšlenka, že kdyby, jinak, tyhle ty recepty, které tam jsou vlastně připravené pro ty z nás, který buď nechtějí, anebo nemají na to, aby se párali s nějakým detailním nastavením toho prostředí. Takže chápeme, že recepty jsou prostě úplně stejně úžasný, jako když prostě chcete si něco uvařit a nechcete to vymýšlet. Tak se podíváte na návod a uděláte to podle toho. Tady je super, že to Lando to vaří ještě navíc za vás. Ale pokud fakt potřebujete něco úplně extra, tak vždycky máte možnost do toho Lando YAMLu nebo do toho Lando fileu, jak říkám, připojit nějaký Docker Compose YAML a nechat Lando, aby prostě ho spustilo.
Takže tím bych asi skončil. Je to nástroj, který pomáhá, je to nástroj, který je rozšiřitelný, který nás až tak extra neomezuje a který tak jako každý nástroj vyžaduje, abychom se s tím naučili. Prostě i s tím jednoduchým kladivem se musíme učit, jinak si prostě urazíme prsty. A je fakt, že Lando zjednodušuje práci a je úžasný, dokud potřebujete dát jenom recept Drupal 8. Jakmile potřebujete něco víc, už musíte hledat a musíte zkoušet. Naštěstí během těch 2 let, co to Lando používám, tak ta dokumentace začala odpovídat realitě. Takže už se můžeme spolehnout na to, že to, co si přečteme, opravdu funguje. Ale věřím tomu, že prostě ještě je před náma kus cesty a budeme rádi za každého z vás, kdo bude ochotný svoje zkušenosti někde veřejně sdílet, aby jsme si my vývojáři vzájemně pomohli a ušetřili si starosti a čas. Děkuji vám za pozornost. Mě otázka zní, jestli vlastně se, nebo jak se to dělá, když už je existující projekt a chceme ho nasadit do nějakého vývojového prostředí na Landu. Je to tak? No, moje zkušenost říká, že to není žádný problém. Prostě řekněme si, že vlastně můžeme oddělit existující projekt a prostředí, ve kterém ho pouštíme. Takže vlastně my můžeme vytvořit přes Lando vývojové prostředí, nakopírovat do něj soubory ze starého projektu, umístit ho do dokument rootu, který to Lando očekává, to znamená do adresáře, kde to Lando očekává, dát Landu patřičný konfigurační soubory, pokud to PHP iny bylo jiný, a nahrát tam databázi. To znamená, na tom starém projektu si ho tu databázi vyexportovat, nebo třeba pokud je to na produkci, tak přes PHP MyAdmin si to vyexportovat a v Landu přes DB import to naimportovat. A funguje to, protože já jsem de facto všechny svoje projekty, které jsem dělal v XAMPu, tak jsem prostě začal pouštět v Landu. Není to problém. Dokonce vlastně i ty, co jsou normálně v repozitáři, tak stačí jenom prostě naklonovat a přizpůsobit to vývojové prostředí. Což de facto prakticky je jenom nastavit správnou verzi PHP, kterou to očekává, protože když máte něco starého v pětkovém PHPčku, jak vám to blbě funguje v 7, že jo? A nastavit si správně dokument root. A jinak to nic nepotřebuje prakticky. Otázka zněla, jak velké databáze se dají importovat přes Lando a Radim odpovídá 57 giga. A já to potvrzuju. Já jsem importoval 30 gigabajtovou databázi. A jde to, no. Jde to. Tam je důležitý asi to, že Lando umožňuje importovat databáze, které jsou gzipované. A s tím je třeba počítat. Protože když vlastně dostaneme databázi, která je na gzipovaná, tak Lando ji nejdřív rozbalí a pak ji teprve importuje. Co to prakticky znamená, že potřebujete 250% místa na disku. Takže jestliže máte 50 giga, jakoby třeba, dejme tomu ten gzip, můžete očekávat, že po rozbalení to bude mít minimálně jako 100 giga. A až se vám to potom nahraje do toho kontejneru, tak ten kontejner, ten volume si zabere taky nějakých 100 giga. Tak je třeba na to myslet a mít fakt velký SSDčko, aby to fungovalo. Takže s tím já jsem měl třeba velký problém. A byl to takový oříšek, že jsem to řešil tak, že abych to zvládnul, protože už mi na tom disku fakt nezbývalo moc místa, tak jsem v Lando fileu dal vlastně, v environmentu jsem namapoval volume, který nebyl na tom SSDčkovém disku, ale byl prostě na nějakém prostě 2-terabajtovém disku. Nechal jsem to najet, vlez jsem si do toho kontejneru, toho MySQLka a tam jsem to prostě přes source prostě nahrál. Jo, takže potom vlastně teda jsem ušetřil takovýto mezimísto na tom disku. Tam jsem to normálně rozbalil, extrahovalo, děkuji. Dlouhý den dneska už. A fungovalo to, no. Prostě fungovalo to, takže
Myslím si, že to je naše práce právě, jako umět si poradit v neřešitelných situacích. No. Ale díky za to doplnění. Myslím si, že to je jako fajn vědět, že se dají i velký.